Vítejte! Vítáme! Nikdo z nás nemá žádný tajemství. Znám vás jak svý boty. Pojďme sem takhle dát všechny naše mobily. Všechno, co během večera přijde. Si přečteme nebo dáme nahlasitej odposlech. Teď nemáme žádný tajemství. Pojďme to zkusit. Jak ruská ruleta. Steve Jobs? Není náhodou mrtvý? No a kdyby žil, bylo by normální, že píše o ženě? Já ti to vysvětlím. Ty máš mámu moc rád na to, abys pochopil, jaká je to kráva. Já mám takový problém. Jako dlouho to trvá? Zvedej to. Mě sere, že tě znám 20 let a vlastně nevím, kdo jsi, vole. Díky, kámo. Jak se umí rozparádět, má děláš! Co tady blbnete? A s kým jsem se asi honil teda? Ne, to bych si pamatoval.